tým Michel Carviná, který se svojí sestavou slavil titul také na mistrovství Evropy. Nejvyšší čas přinést k nám do pekla Dorotu Máchalovou. Žerty nejsou žerty, nejsou žerty také s Michel Carviná. Rozhodně ne, tyhle holky opravdu toho umí hodně, byla to náročná choreografie, co se týče těch akrobatických prvků, ale i třeba co se týče práce s náčiním, toho tam bylo opravdu hodně. Měla jsem trošku strach z těch částí hudby, které nejsou úplně rytmicky založené, že holky se nesjednotí, ale myslím si, že to dopadlo v finále dobře. Co se nepovedlo, tak řekla bych diagonála na začátku, ta určitě nevypadala tak, jak by měla. Hvězdy ve čtyřech řadách, také tam ten útvar neseděl, ani nebyly dobře provedené, ale jinak tady musím říct, že opravdu moc dobrá choreografie.